Hejda Holda. Já vždycky si vzpomenu na ten nejvíc postižený Ketholdy, když se řekne. Já si na to vzpomenu vždycky, když jsme od Trkovický na nádraží, vole. Co? Holdal jsem a vlakem, vole. První nechápal, proč přestupujem. A pak, vole, jsme jeli rychlíkem. Ty to furt natáčíš, ještě řekni. Jo. Tak ty si vykup. A on se nastal, vole. To nás vlastně ta lokomotiva taková, jak hodně kouří. Jako myslel pární, víš? A my. Úplně tři pole. No, jasný. No a pak jsme vysedli, že vlak odjížděl a on se tak dívá na tu lokomotivu. Hej, co? Hej, ale z toho se vůbec nekouří. Víš co, elektrika. Úplně to nechápal. A my jsme se vysmáli a pak byl na straně, jestli někde dáme. Emil, zahoď se nějaký hadr. Jaký? Nějaký to jedno, tam máte někde. Nemám hadr pak. Na co hadr? Na něco. Na co to? Ty si hej, bordel, jaký jsi v tím. Ty vole, já jsem měl hadr, už nemám, vole. To je jedno, něco. Já nemám, vole. Nemám. To je vnímej, chlape. Třeba toto. Jo. Třeba svoje karimatka. Moc řešíš, jaký jsi bordel. Bobík. Bobíku, já nejsem Bobík. Ale jsi to řekl tak 10krát. On nebyl už naštvaný. To. Já nejsem Bobík. Psal jsi s ním? Jo. My jsme řešili největší fenikly na svěťáku. Jo, proč dělali jste fotky? Jo. Vždycky jsme se podívali na výsledky ze svěťáku a podívali jsme se, kdo je největší fenikl.